tady pánové definitivní rozeberou si tady bylo a pomalinku se připojíme. Vlastně motocykly výrazný tak jedných středních hodinek a si tady za chvíli a kousek. Tak to je dobře, že jsme se Tak, řekneme si nějaký ty pravidla zase. Pravidlo číslo 1, vepředu jede pán v oranžové vestě, v takovéhle oranžové vestě, jo? Takovéhle, nebo takovéhle, jo? OK. To jsou předjezdci a zájezdci. To je jako zájezd, že? Takže za váma budou jezdit. V podstatě uzavřou skupinu, vy mezi nimi pojedete ve formaci zipu, levá, pravá, nepřelížíme, neblokujeme toho vedle, dávajte bacha, je to škoda, kdybyste se odřinkli a to nepotřebujete, takže hlavně si to užívejte a ti, co mají na řídku pozorné tlačítko push me, který uvolní sílu pana Jekylla a Hyda, tak ty si to rozhodně zmáčkněte, protože je ten zvuk neopakovatelný. Hlavně ta radost a ten